Dobrý den. Každých 14 dní vám přinášíme ty nejnovější informace z pražských divadelních prken. Vítejte u pořadu Za oponou. Dnes se podíváme na dva soubory, které možná ani neznáte. A taky zavítáme do divadla Komedie, kde se chystá rekonstrukce. Divadlo D21 uvedlo první hru pod vedením nového uměleckého šéfa Jakuba Šmída. Inscenaci, která popisuje strasti z nešťastné lásky, utrpení mladého Wertra. Na příběh se snaží nahlédnout s humorem, ale také s veškerou vášní, kterou sebou milostný cit nese. Jmenujte mi člověka, aby měl špatnou náladu a přece měl tolik slušnosti, aby je skryl a snášel ji sám. A nebo nám tu špatnou náladu způsobuje naše vnitřní nespokojenost s naší vlastní bezcenností. My vidíme šťastné lidi, které neobšťastňujeme my, a to je nám nesnesitelné. Téměř 250 let starý příběh utrpení mladého Wertra oživují v divadle D21. To najdete v Záhřebské ulici na Pražských Vinohradech. My jsme se rozhodli inscenovat utrpení mladého Wertra tady v divadle D21 hlavně proto, že jsme si řekli, že od této sezóny se chceme soustředit více na mladého diváka, na diváka od střední školy přes vysokou. A když jsem si říkal, jaký román nebo jaké zásadní literární dílo mě na Gimplu ovlivnilo, tak to byl právě Wertr. No a zároveň jsme se snažili ho nějak zesoučasnit a zaktualizovat. Děj se tak odehrává na policejní vyšetřovně. Tvůrci si pro inscenování vybrali starý překlad Erika Adolfa Soutka. Ten totiž ostře kontrastuje s moderním vizuálním pojetím představení. Velkou výzvou pro nás bylo, že herci nemluví v klasických dialozích, ale mluví právě textem těch dopisů, takže často mluví ve třetí osobě, nebo často mluví za Wertra k divákovi. Leč se zbavit žalostného citu, jenž nutně stráví všechnu tvou sílu. My jsme vlastně v rámci té dramatizace i té inscenace trochu vypíchli i ty ostatní figury, kterých se ten milostný příběh toho románu dotýká. Takže vlastně všechny čtyři ty hlavní postavy, které máme tady na jevišti, tak prožívají nějakým způsobem nešťastnou lásku. Hlavní postavu rebela, buřiče a velkého milovníka, mladého Wertra, hraje student herectví Krištof Krhověk. Zkoušení bylo výborný, protože v D21 je takový jako domácí prostředí, velmi příjemný. Mladý Wertr je prudce rozervaný romantik, který se vlastně prudce romanticky zamiloval do Lotte a nedělá vlastně nic jiného, než se soustředí na lásku k Lotte a vyjádření té lásky. A často se mu to daří, ale nakonec to dopadne špatně. Wertr je trochu buřič a vzpouzí se nějakému establishmentu, nějakému systému, a to vlastně je velice nadčasové až aktuální. Mladý člověk má tendenci se bouřit, takže on je trochu zbouřencem a zároveň rozervaným milencem, a to může být dnešní mladý muž zrovna tak jako muž z 18. století. Hra nabízí divákovi možnost vidět klasické Goethovo literární dílo v originálním a moderním stylu. Magistrát hlavního města Prahy se chystá na rekonstrukci divadla Komedie. Nechal si proto zpracovat studii potenciálních nákladů na jeho opravu. Podle prvního hrubého odhadu nákladů by měla oprava divadla stát 160 až 170 milionů korun. Ve 30. letech minulého století bylo divadlo Komedie domovskou scénou legendárního českého komika Vlasty Buriana. Dnes je však toto divadlo zavřené, protože je v dezolátním technickém stavu. My máme prvotní odhady, že rekonstrukce, pokud chceme, aby byla maximalistická, by měla stát někde do 200 milionů korun. Chceme divadlo rekonstruovat kompletně, protože ten prostor se dá předělat ve velmi využitelný funkční prostor. Může si hlavní město Praha dovolit investici 200 milionů korun do rekonstrukce jednoho divadla? Město si to aktuálně dovolit může, na druhou stranu není to dům, který patří městu, tak my samozřejmě musíme získat souhlas vlastníka, tedy finanční správy, a předpoklad je takový, dle dohod s touto institucí, že bychom se podíleli zhruba půl na půl na této investici, což znamená, že město v tom nejvyšším nákladu by do ní investovalo zhruba 100 milionů korun. Na základě prvotního hrubého odhadu nákladů potřebných k celkové rekonstrukci divadla Komedie, který má nyní hlavní město k dispozici, si nechá zpracovat i detailní studii oprav ve třech variantách.
variantách – maximalistické, optimální a minimalistické. Po rekonstrukci by prostor divadla Komedie měl být variabilní, multižánrový, to znamená kromě činoherních produkcí umožnit také pohybové divadlo a hudební produkce. Je to jedna z nejlepších divadelních adres v Praze a v posledních dvou dekádách se minimálně dvakrát ukázalo, že je to velmi příhodný prostor pro komorní divadlo, pro moderní komorní divadlo, zejména tedy činoherní. Tedy byla by veliká škoda o tenhle tradiční divadelní prostor na té ose Vodičkovy ulice přijít. Dříve než se rekonstrukcí objektu divadla Komedie bude zabývat rada a zastupitelstvo hlavního města Prahy, musí dojít k dohodě s vlastníkem objektu, tím je Finanční správa České republiky. A proto se nedá očekávat, že rekonstrukce by mohla začít dřív než v roce 2020. Na prknech studiové scény Švandova divadla soubor Spektákl odehrál premiéru představení Solaris. Jedná se o adaptaci slavného sci-fi románu o hrůze, kterou v lidech vyvolávají jevy, které nelze rozumem snadno uchopit. Mladý soubor divadla Spektákl zahájil svou letošní sezónu klaustrofobním Love Story z prostředí vesmírné stanice. Skupina složená převážně z bývalých spolužáků se tak pustila do dramatizace sci-fi románu Solaris. My jsme Solaris měli už dlouho nějakým způsobem jako v záměru, že to byla látka, která nás zdrážděla. A myslím, že ten důvod, jednak je to nějakým způsobem revoluční sci-fi román, a bavilo nás, jak autor Stanislav Lém vlastně tu látku vůbec jako sci-fi žánr zpracovával. Jedná se vlastně o to, že se v blízkosti planety Země objevila planeta Solaris, která začala komunikovat se Zemí. A lidé objevili, že tam je život, ale ten život neodpovídá vůbec ničemu, co oni znají. A vlastně celý ten román je o tom, jak se člověk vypořádává s věcmi, kterým nerozumí a nemůže rozumět a jaký boj se pak v něm odehrává. Naskoušet sci-fi román není nejvíce v tomto případě zase tak náročné, protože Solaris je komorní drama, které se odehrává ve stísněných stěnách vesmírné stanice, tudíž stísnit ho do stěn komorního divadla není zase tak náročné. Tak já osobně si myslím, že na ní bude nejzajímavější ten světelný design a vůbec ty projekce. My jsme už u několika předcházejících titulů taktéž mluvili o tom, že budou založený na světle a projekci, ale tady myslím, že se to povedlo vlastně asi nejvíc. No, jde o to vytvořit nějaký snový prostředí, ve kterém se člověk odpoutá od vnímání času a prostoru. Tohle divadelní představení už jsem viděl zinscenovaný v brněnském Buran teatru, kde právě kladli velký důraz na zvukový design a atmosféry. Takže jakoby částečně jsem se inspiroval, řekněme, v tomhle. Zkouším, co funguje se scenografií a co funguje v tomhle prostoru. A částečně je to tvrdá práce. Náročná práce je to ale i pro herce. Postavy, které stvárňují, mají mnohdy složitější charakteristiku nebo v příběhu čelí situacím, kterým nerozumí. U psychologa, který přijede na planetu Solaris a zjeví se mu tam hned první večer jeho 30 let mrtvá žena, protože planeta komunikuje s lidmi tak, že z hlavy jim vycucne jejich myšlenky, které zmotňuje. Takže pobyt na planetě se stává pro mnohé z posádky traumatem končícím až sebevraždou. Ve hře Solaris hrajou roli Harry, což je bývalá manželka hlavního hrdiny, která se před 30 lety zabila. Je to velmi náročné v tom, že i vlastně Harry jako postava řeší to, jestli je Harry anebo je Solaris, jestli je ta planeta. Hraju postavu doktora Snauta, což je člen posádky na stanici Solaris. Naše interpretace je, že je to trošku pedofilní člověk, protože ta Solaris tak jako zhmotňuje vlastně podvědomí člověka, takže to je pro mě vlastně jako asi nejkomplikovanější hrát postavu, která je takovým způsobem sexuálně vlastně jako specifikovaná. A jinak se to vlastně hraje dobře, protože takový jako blázni a trošku cáklouši, kterým už na té stanici hrabe, tak to se hraje docela příjemně. Další nejbližší představení budou v únoru tohoto roku. Pořad Za oponou je u svého konce. Už teď pro vás připravujeme další díl, ve kterém vám blíže představíme plánovanou taneční soutěž divadel. Mějte se a přeji vám hezký den.